Prodej přívěsů pro koně je poměrně specifický obor podnikání a být v něm úspěšný není vůbec jednoduché. Mezi největší prodejce a specialisty patří Mělnické centrum přívěsů, jehož provozovatelkou a spolumajitelkou je Vladimíra Kozáková. Centrem přívěsů jsme si pro vás připravili minisérii videoreportáží, v nichž vám představíme několik velmi zajímavých modelů přívěsů, ale i speciálních autopřepravníků pro koně. Nejprve nás ale zajímal životní příběh Vladimíry Kozákové a jak se vůbec k tomuto oboru dostala. Tak láska ke koni mě provází od dětských let a v 10 letech jsem začala navštěvovat jeden malý jezdecký oddíl u Radimovic. Dřív byly jezdecké oddíly, nebyly soukromé stáje. Ve 13 letech jsem udělala zkoušky výkonnosti, jezdecké zkoušky výkonnosti a od té doby se věnuji parkourovému ježdění, tak jak mi to umožňuje čas, finance, peníze. Právě proto, že jsem se věnovala parkourovému ježdění při jezdeckých oddílech různých, například u pana Balcara, Pražský jezdecký klub zahradnictví, u pana Žižky, v Žižce, Praha, tak právě proto jsem zůstala studovat v Praze, nechtěla jsem odjet od koní pryč. A proto jsem si vybrala školu, která bude dostupná a byla to Střední průmyslová škola potravinářské technologie. Takže trošičku z oboru nebo od koní, ale zajímaly mě mikroskopy, zajímala mě laboratoř, takže proto jsem zvolila tady ten typ. Během studií jsem reprezentovala Pražský jezdecký klub zahradnictví, který se potom rozpadl a trošičku se všechny věci změnily. Naštěstí jsem měla možnost se dostat potom i do stáje pana Jiřího Pecháčka, kde jsem samozřejmě nesportovala z jeho koníky, ale měla jsem tu čest sedět v sedle koní, jako například Garta a podobně, a alespoň s nima trošičku pracovat. Díky panu Pecháčkovi potom dál jsem se dostala po maturitě do Německa, bylo to krátce po revoluci a měla jsem štěstí, protože jsem se dostala do stáje známého evropského jezdce Thomase Milbauera a tady se mi vlastně otevřela úplně jiná životní cesta a jsem za ní panu Pecháčkovi strašlivě vděčná. U pana Thomase Milbauera jsem byla 1,5 roku na sportovní stáži, naučila jsem se komunikovat německy, získala jsem tam spoustu přátel, ale protože jsem se dostala potom na vysokou školu zemědělskou, tak jsem se vrátila zpět do Prahy. Nicméně osud mě neustále táhl ke koním, takže vysoká škola šla stranou a zkrátka jsem se rozhodla se věnovat trošičku profesionálněji té koňské kariéře. Takže po 1,5 roku pobytu v Praze a jakési práce jako asistentka generálního ředitele v Podpacích a podobně jsem odjela zpět do Německa, kde jsem měla opět štěstí, protože jsem se měla možnost objevit ve stájích, jako byla Moxelstahl svého času v Buchloe a například Gestüt Jenizen, Hřebčín Jenizen, který do dneška funguje u Augsburgu a odvezla jsem si odtamtud spoustu zkušeností, trošku mozolů na rukou, ale je pravda, že díky tomu všemu, těm mým pohybům po německých stájích jsem se naučila německy a po návratu do Čech jsem pracovala nějakou dobu i v jezdeckých stájích u pana Hrnčára, například v Tarpanu Odolená voda, ale posléze jsem zjistila, že skutečně potřebuji dělat takovou práci, aby mě motivovala a přesto jsem začala mít pocit, že skutečně celodenní výkon ve stáji je potom postupem času pro mě až nadlidské síly. Takže neustále mě lákala myšlenka obchodovat s něčím, co se koní týče, a byly to právě přívěsy pro koně, které jsem měla možnost potkat a poznat právě při tom mém pobytu v Německu. Já jsem shodou okolností měla sebou tehdy na stáži klisnu Cedra, byla to moje první soukromá kobylka. A protože jsem se pohybovala v Německu vlastně bez přívěsu a vždycky jsem prosila kamarády, aby mě koníka z jedné stáje do druhé převezli, tak jsem se právě seznámila s přívěsy Verman. A přívěsy Verman to byly první přívěsy, které jsme začali do Čech dovážet, protože prostě hlava mi nedala pokoje a zastoupení jsem si do německé firmy jela domluvit a oficiálně jsme začali přívěsy v roce 2001 prodávat.
Po návratu z německých stájí jsem chtěla svoje zkušenosti využít nejenom v oblasti prodeje přívěsů pro koně, ale chtěla jsem samozřejmě využít i různých nových znalostí kolem koní, kde jsem v Německu koně obsedala, mladé koně a podobně, tak jsem skutečně svoji stáj rozšířila na koně 2 a jsem trošičku hrdá na to, že jsem se svými koníky z metráží a s fastrem vyskákala s oběma po jejich obsednutí postupem let. Vlastně parkoury stupně S2 hvězdy, s fastrem jsem dokonce překonala i soutěž ST. Díky pomoci pana Miloše Štajna a poslední 3 roky i díky zasloužilému mistru sportu Jiřímu Pecháčkovi. Když to shrnu ještě zpětně, prodej přívěsů jsme začali podnikat při práci už s mým partnerem, dlouholetým přítelem a kolegou panem Hartmanem. Je pravda, že jsme byli zaměstnáni coby dispečeři v jedné mělnické firmě, dispečeři mezinárodní kamionové dopravy, ale protože jsme se chtěli přívěsům věnovat naplno, tak jsme posléze opustili zaměstnání a dali jsme se právě cestou těch přívěsů pro koně a tím jejich prodejem. Protože možná se dostavily i určitý úspěchy, které jsme ani neočekávali, tak v roce 2004 nám bylo nabídnuto zastoupení další německé firmy, a to firmy Humbauer, což je poměrně veliký německý výrobce. Tady tu značku jsme začali zastupovat v oblasti přívěsů pro koně a postupně jsme přibrali kompletní program prodeje přívěsů do 3,5 tuny. To znamená, že v dnešní době prodáváme přívěsy jednonápravové, dvounápravové, sklápěcí přívěsy, přívěsy na motorky, na auta a podobně. Je pravda, že v minulosti nebo v roce 2003, 4, 5 jsme asi zažívali největší euforii při prodeji přívěsů pro koně. Skutečně jsme byli do měsíce schopni prodat i několik kusů přívěsů a běžné bylo to, že jsme měli během třeba víkendu i 5-6 zákazníků, kdy jsme přívěsy předváděli, ukazovali, prodávali. Myslím si, že prodej přívěsů pro koně ovlivnila i hospodářská krize. Takže popravdě se potom ten prodej přívěsů pro koně maličko utlumil a začaly převládat prodeje přívěsů nákladních. Nicméně pokud děláte věc svědomitě a snad i dobře, snažíte se klientům opravdu doporučit přívěs na míru, tak samozřejmě i do dnešní doby se k nám klienti vrací, ať už pro druhý, pro třetí přívěs. Kupují přívěsy nejenom pro koně, ale i do stáje, třeba sklápěče pro převoz hnoje, velké přívěsy na převoz balíků sena, slámy. Takže pořád máme kontakt s lidmi od koní, ale i s majiteli různých firem, s majiteli velkých třeba stavebních firem, zahradnictví a tak dále. Díky tomu pestrému portfoliu, které nabízíme, máme vlastně kontakty i poměrně se známými osobnostmi, ať už v kultuře, ve sportu, a toho si velice vážím. Měli jsme malinko štěstí v tom, že svého koníka, kterého jsem vlastně tehdy stěhovala z Německa zpátky do České republiky, jsem nejdříve umístila u pana Mestenhausera na Mělníku a posléze jsme hledali možnosti mít svůj prostor, svoji stáj. To se nám povedlo díky otci mého přítele pana Hartmana, kdy jsme se dostali do objektu, ve kterém stojíme, a je to objekt, který byl vlastně 15 let opuštěn a patřil svého času Českým radiokomunikacím. Tady jsme se dostali do takového trošku šípkového království, které jsme se snažili vlastníma rukama trošku zkrášlit, a pro naše potřeby, které máme, si myslím, že se nám to poměrně povedlo. Máme tady jízdárnu venkovní, není tedy krytá, ale vzhledem k tomu, že máme vlastně 4 koně, tak si myslím, že pro ten vlastní provoz nám toto vyhovuje, a díky tomu, že disponujeme prostředky pro převoz koní, tak jsme schopni v zimní přípravě koně pro ten trénink do haly dovést. Tento areál, který vidíte, je vlastně o rozloze 5,5 hektaru a máme tady spoustu ostatních zvířat, nejenom koně, ale i ovce a psy a kočky a tak. A je to jedna obrovská výhoda, pokud je člověk velice unaven v hlavě z obchodování s lidmi, myslím tím teda přívěsy versus komunikace s lidmi, tak si člověk prostě tady u koní odpočine, a jeden obrovský dar to je pro nás, protože když chceme, tak nevidíme souseda.
Je pravda, že trošičku popíráme pravidlo toho být viděn. Nemáme prostor u hlavní silnice, někde u dálnice, ale zas na druhou stranu je pravda, že tím, že ten prostor, ve kterém jsme, máme tady koně, máme tady vlastně zázemí pro přívěsy, máme tady servisní halu, tak říká nám v uvozovkách pane. A proto si myslím, že je to o tom, že ten objekt nebo vůbec ty prostory máte rád a snažíte se, aby to pořád vzkvétalo. Takže když jiní lidé jedou z práce a jedou si odpočinout, relaxovat, tak my sekáme trávu a pléme záhonky kolem přívěsu a tak dále. Snažíme se prostě, aby jsme to tady měli pěkný a aby to zákazníky oslovilo. Pokud sem přijedou, mohou si odpočinout, mohou si sednout pod venkovní altánek, děti si mohou pohrát na písku a u toho domluvíme třeba obchod přívěsem. Pokud jsou to klienti, kteří mají rádi koně, zajímá je to, tak projdeme se kolem zvířat a je to taková rodinná atmosféra. Zákazníci si nás nachází vlastně tak, že jednak už máme poměrně dlouholetou tradici v tom prodeji, takže myslím si, nebo alespoň doufám, že většina klientů je spokojená. A největší reklamou pro nás je právě ten spokojený zákazník, takže my jdeme tou nejzdlouhavější cestou, ale řekla bych, je to cesta, která je nejefektivnější z hlediska životnosti. Zkrátka, pokud je spokojený zákazník, řekne o tom, že je spokojen s přívěsem od nás, je pravda, že ten další klient potom přijde a nachází si nás přes toho svého kamaráda a podobně. Takže úplně popíráme pravidlo být někde viděn u hlavní dálnice. Z toho důvodu musíme být aktivní. To znamená, že někdy máte skutečně pocit, že byste si nejradši o víkendu zalezl někam do peřiny a místo toho se prostě sebereme a v pátek, sobota, neděle stojíme na výstavě, ať už jsou to výstavy nějakým způsobem zaměřené na koně, těch je tady poměrně málo, bohužel, nebo ať jsou to akce sportovní, ať je to mistrovství republiky v parkourech a tak dále. Stali jsme se rovněž výhradními zástupci firmy VT Metal, což je jeden z předních evropských výrobců přívěsů pro pejsky. Takže se účastníme i různých výstav a soutěží týkajících se právě plemen psů a tak dále. Což je zase poměrně pestré rozšíření toho našeho programu. Kromě toho všeho spolupracujeme ještě jako výhradní zástupci s firmou Luda Technik, je to švédský výrobce kamerových systémů, takže dneska jsme schopni zajistit bezdrátové kamerové systémy do přívěsů pro koně, ale i bezdrátový kamerový systém například do stáje. V případě toho, že se hřebí klisna, můžete ji doma hlídat na monitoru nebo na displeji či v televizi. Takže je to velice pestré portfolium, které nabízíme. Kromě toho, že prodáváme přívěsy, nové vlastně všeho druhu do 3,5 tuny, tak poskytujeme našim klientům plný servis. To znamená, jsme vybaveni halou, která skýtá místo pro 2 přívěsy pro koně. Máme vyškoleného servisního technika, takže skutečně jsme schopni 8,5 hodiny denně zajistit servis přívěsů, ať už záruční nebo pozáruční. Kromě toho vlastně poskytujeme i službu našim klientům v případě prodeje nebo přeprodeje použitého přívěsu. Myslím si, že v obchodě platí a mělo by platit, aby zákazník versus prodejce, anebo prodejce versus zákazník byli k sobě absolutně korektní. Pokud jste korektní k zákazníkovi a snažíte se mu nabídnout to, co bude pro něj co možná nejlepší, s tím, že se nesnažíte mu tahat peníze z kapsy, ale doporučit skutečně přívěs přímo na míru, to si myslím, že je možná naším největším úspěchem a hrozně bych si přála, aby to bylo motto i pro ostatní firmy, které fungují na soukromé bázi, tak jako my.